Takže takhle vypadá hokej budoucnosti, jo. Jo. Budou to hrát takovýhle pánové. Takovýma nožičkama. Obrovskýma hokejkama, které jsou masivní pořádně. Ty vole, co to tam je? Co to je v té vstupní místnosti? Ty tady máš nějakýho korejskýho smurfa, jako. Co? Co? Jako se koukni na ten TeamSpeak. Jo, no, vidím. Korejský smurf? Jo, jo. Přišel to sem posmurfit, no. Jo, jsem bráněná, až jíždí. Tak jo. Vejde cílem je dostat ten puk do míče, do brány druhého týmu, jo. Klikáš a pak máš, jo, Blade. Když klikneš no, a ten puk má někdo z enemy týmu. Jo, čekaj, jestli bych měl toto, ne? Okay, what the fuck? Ale to byl offside. Klikneš a... Když ten puk má někdo z enemy týmu, tak mu to můžeš vzít, pokud seš u něj a jinak... Střílíš levým tlačítkem myší a když to podržíš, tak dostřílíš no, dál. Bože, co jsem tam před chvíli viděl, to byla hrůza. Tohle bude ještě hrůza. Ježišmarja. Mně to nejde vzít na tom nikomu. Nevíte, na který hraje teda, úplně. No takhle se to dělá, ty musíš takhle bruslit. Jo a kvéčkem vzdychlíš a véčkem zpomalíš to bruslení. Kvéčkem dáš a zpomalíš. Jdeme. Jo, Sauron. Ty vole! Počkej, to je nahoře pořád, aha? To dám moc nahoru, no. What the fuck? Wow, chyně lávkoval. Ty jsi v bráně, musíš hýdat puk. Právě no, když jsi v bráně, tak musíš prostě být úplně ve střehu nejvíc. Spamuj tu Ečko. Takhle na. Ty vole, já si to neumím hrát tu hru. To je fakt bojeval. Tyko! Já to umím hrát těm za brankáře, já to jinak neumím. Já mu to vzal, ne, nevzal, what the fuck? To vzal Vátě. Umíš jenom avkovat na jednom místě, jo. Ale proč to tak děje, když jsem neklikl ani dvakrát? Já to nechápu tu hru, co to je za sračku? Já jsem to furt nepochopil prostě, dvej. No vole, proč to zahodím prostě. Tak nic. Já to nechápu tu hru. Ne, Gartman, ne, to fel. No konečně. No přijde hrozně divný, jak, mu to, jak to bereš a pak klikneš a hnedka to vystřelíš prostě. To bude mu to ukrát. Jako Blade už to teďka umí hrát líp než já, jo. Ty vole, vždycky máte hokejky úplně jiné, než já mířím. Vždycky dáte tu hokejku dolů, když já mířím nahoru. Naopak. Tu hokejku zase dám dolů, když to na tebe šlo. Musíš tu hokejku mířit. Já jsem to zase vrátil.
A mezerníkem se vrátíte na svoji postavu. Okay. To by se stalo, kdyby si hrál z brány gól do jiné brány. Do druhé brány. Je to vůbec legální? Mám třeba první třetina. Uj, tak první hledám. Mám 100% saveů. Možná bude statistiky různé. Ty zase z toho hokejku měl dole. Vy si tu hokejku vždycky máte Víš úplně na jiné. Toho člověka, ne na tu hokejku. Ale já to myslím prostě, že jo, tam kde je on a když se otočíš, tak ten ty hrozně ztratíš jako tu velikost, že jo, na té straně, kam míříš. A trefit člověka je hrozně těžký celkem. A co se dělá to Ečko vlastně? Jo, to odrazíš ten puk, že? Nějak. Jak Blade zaspal, ne úplně? Bude to nějak těsně minul. To nevím no. What the fuck? To bylo dobrý save. What the fuck, Saurone? Tak to ne. Saurone, co to bylo? Ty jsi to úplně save a zase vlastní gól. Pane bože. Jak to mám vzít? Já to nechápu, proč jsem to nevzal, když jsem na ně klikal. Jak to děláš, Laky? Můžeš mi to vysvětlit někdy? Já ti to vezmu. A oh, vzal jsem mu to, nice. Ach jo. Jo, proč nemůžu být prostě v bráně pořád? To je jediné, co na té hře fakt nesnažím, že nemůžeš si vybrat pozici a být tam pořád. A když tak používajte Včko, tím zastavíte instantně. Pro. Do prdele. Ty. To jsem.
No ty máš ten shield ještě takovej vlastně. Taky možná bych mohl používat. Ten shield bych mohl taky používat, to udělá, že to odrazí úplně všechno, ne, co na tebe letí. Jo. Že prostě uděláš jenom tohle. Akorát jsem to možná dělat nemusel, to by trefilo roh. Já chci být v bráně, prosím. Prostě nemůžu vybrat pozici. Skole jsme tak nějak, my tak nějak průhňovný a tam to vede jenom laky. Hm. Páně. Takže si dáváme vlastní góly, že jo, třeba. Co to mám vidět, když to máš na hokejce, že? Ale vždycky úplně jdete někam vrýč od toho puku. A jak to mám, jak vám to mám házet, abyste to trefili? Tak teďka si docela dobře odvazoval. No, není to moc dlouho. Je to šelaký nějaký velký rank. No co to je? Ale no tak. Hartmane, what the fuck? Laky je moc lehetej. Ty jsi špatný brankářisté prostě. Já jsem vykl všechno, jenom jeden tím omylem. Tu hokejku otačil dozadu. A proč máme 4 góly? To tam všechno Cartman pustil? Po. Já jsem, jako když nepočítáš ten jeden, který jsem si omylem dal na vlastňák, tak jsem děkuji všechno. To ano. Kdo to měl hodně, když tu hokejku nasměhuješ opačným směrem, si dáš assist, tady si dáš vlastňák. Jako ono, že jsi to držel, ale vlastně vlastňák je divné. Já nevím, vy vždycky jdete a máte hokejku před sebou a já střílím dozadu. To mi to mě úplně minulo. Ha, tak nic. Asi projeli. Já jsem zálepkoval. Čekal si to já jsem spíš přemýšlel nad tím teďka, jaký mám to mám střílet, protože já to fakt nechápu, jak mám to střílet. Počkej, bude mi nahrál? To přemýšlím nad tím, jak mám to nahrávat, protože já to fakt nechápu, vždycky jdete a prostě vás to mine úplně. Má toho jako kouk vepředu a prostě jdete nějak dopředu a já nevím, jak mám střílet jako dopředu. Jak to udělá, ale to není možný. Tak já nechápu, jak to dělá. Když to pokusím, tak to vezmu a vrátím mu tu instanci. Ale tohle, takhle to udělá, to nevím, no. Já jsem špatně hokejku. Jo. Jak to může prostě v té rychlosti to kliknout? To není možný, ne? Ne, nechci mě ho nechat projít. To nechápu jak? No tak ale. Takový kousíček. Jdeš se, ono ne.
jim to ujelo. Vždycky se vezme, že jo? Nejde. Taky budeš to mít zakázaný hvát, což mu to bude. Jo no. Jo, dali jsme to. Konečně. Aspoň je to, není to stačí u nám tvoje hla. Počkej, ty budeš pravým tlačítkem. Tu. To bylo tohle. Tenka jsem to asi vzal, hned jsem to odpěl. Asi jsem nekoukal. Jo. No. Ale ta kamera je pohybovně pomalu. To brání je na stejný tlačítku, jako je střílení. Podle mě by to nemělo být na tom levém, ale na tom pravém. To je, no už jsem se nebral, ale spíš mě o to, já jsem totiž to, že jo, já jsem se koukal na vás a ta kamera jde hrozně pomalu, když to dáš doprava. Jo, jde pomalu. To prostě nejde, to nejde zvládnout. Dívat dopředu. Takže ty jsi mi prošel jeden. Já jsem spíš dělal na Legio, jak to hraje, takže teďka jako jsem moc ani nehrál jako tu hru.